Hodnocení vašich Discord serverů. Dneska mi napsal jeden fanoušek, že by chtěl ohodnotit tvůj Discord server, nebo spíš jejich víc, jako těch majitelů, jo, aby jsme se pochopili. Server se jmenuje Edits World, začneme hodnocení profilovkou, to je taková kamerka, hezky, jak vidíte. A jdeme se vrhnout na celý vnitřek serveru, jo, takže tady to uzavřeme. A jdeme od začátku, máme tady hezkých pár kanálů, mají tady hezky rozdělenou nějakou sekci, nebo spíš sekce tady mají rozdělený. Mají tady hezky uživatelské akce, mají to hezky takové čárkovaně udělané. Aby to bylo víc přehlednější, tak bych tam dal určitě velký Účko, jako uživatelské s velkým U, a akce bych nechal tak, jak jsou samozřejmě. Potom tady máme nějaký kanále v dané sekci. My si tedy uzavřeme hezky pravým tlačítkem a zbalit všechny kategorie. Rozbalíme si zatím uživatelské akce. Máme tady Welcome a Buy. Takže u těchto dvou kanálů v první sekci máme tady hezky rozdělení emoji od názvu toho kanálu. Nechal bych tam možná jenom tady ty rozdělovače, jo, tady ty. Nedával bych tam tady tu rovnou čáru, protože to už je potom podle mě moc zbytečný a je potom moc dlouhý ten název toho kanálu. Takže bych tam nechal jenom tady tu část, tady tu čáru vymazat a welcome. To samý u kanálu Buy. Nechal bych tam tady tu čáru, odebral bych tady tu čáru a nechal bych tam Buy. Takže by to vypadalo nějako takhle. Tak jo, uzavřeme první sekci. Máme tady další sekci oznámení. V oznámení máme toho trochu už více. Jak vidíte, máme tady 7 kanálů, tady máme tady oznámení, pravidla, novinky, giveaways, ankety, leveling a tikety. Takže co tu máme? Oznámení. První kolonka je oznámení. Oznámení máme všechno oznámit. Jo. To samé jako u té uživatelské akce. Odstranil bych tady ty čáry, protože je to podle mě až moc dlouhé a stačí tam pouze tyto kolonky. Takže to samé jako u té uživatelské akce. Vypadá to, že máš to všude kucí. Takže máme tady oznámení, to už jsme si řekli. Pravidla. Přidal bych víc pravidel, protože takhle lidi, když tě nevědí. Když tady nevidí prostě pravidla, jako je nespamovat, negriefovat, nebo prostě nepingovat zbytečně a tedy. Ty pravidla bych tam přidal, ale máte tady nějaký autorská práva, že aby nebyly, aby posílili prostě jenom no copyright asety do tohohle kanálu, vlastní práce, ukázky práce a ukázky práce. K tomu se že ještě za chvilku dostaneme. A nevydávajte se do nikoho. OK, to je v pohodě. Spolupráce, zakázky. Potom tady máme kritiku, k tomu se dostaneme potom. Máme tady novinky, což je dost fajné. To moc serveru asi poprvé nemá. Takže novinky, prostě nějaký povýšení z nějakých prostě pozic. Potom poděkování, nebo poděkování za to, že tady má nějaký počet členů a tedy. Takže to je asi tak všechno novinky. Akorát bych možná změnil ten název novinky třeba jako něco jako poděkování. Poděkování prostě. Potom tady máme kanál s kolonkou oznámení giveaways. Giveaways jsou prostě soutěže, prostě pochopí všichni. Mají to celkem nový. Moc teda často nedělají giveaways, takže bych to asi napravil víc,
aby prostě mělo těch cca 60 až 70 lidí prostě nějaký soutěže, aby tady nebyla taková nuda. Potom tu máme ankety, což je taky dost dobrý. Mají tady ankety, kdyby chtěli aby vyšlo video nebo nějak něco takového. Takže to je za mě plus. Potom tady máme leveling jako levely, to je taky v pohodě, akorát bych to přidal do jináčí kategorie. Ale kategorie, ty kanály, které by mohly vymazat nebo naopak udělat nový nebo lepší, to se mi kategorie, to si řekneme na konci videa. Teďka hodnotíme pouze, nebo prostě říkáme si co a jak. Potom tady máme tikety, mají tady 3 tikety, což nechápu celkem. Mají tady žádost o YouTube rank, mají tady pomoc a support a žádost o editorské role. Tu se zastavíme na celkem krátkou dobu, ale jako zastavíme se tady. Já bych to udělal tak, že bych dal jenom jeden tiket, ale dal bych název všeobecný tiket. Potom já vám to ukážu následně. Dáme si třeba tady Strikerova fanpage, což je jako Strikera, youtubera, server. To se ohodnotíme zase někdy jindy. Když byste šli takhle do panelu, dali byste edit, tak tady máte prostě pojmenovaný ten tiket, jo, máte tady kanál, tiket, máte tady, já to přejmenu, vyber si možnost, a jo, když přejdeme semka, půjdeme do tiketu, tady je vyber si možnost. My když to uděláme jednoduše, my bychom dali tadyhle create panel, dali bychom ticket panel, continue, text channel, continue, vybrali bychom si prostě kanál, kam bychom měli posílat ty tikety, takže dáme ticket, dáme continue a dáme start editing. Dáme tady to, tady napíšeme hvězdička, obecný ticket, například. Tady dáme popisek, zde si můžete vytvořit ticket na cokoliv, tečka, jak žádosti, tak i nahlášení a spoustu dalšího. Tak jo, teďka tady máme hezky něco takového. Kdybyste chtěli trochu níž, tak tady je footer content, dali bychom ticket udělal a aktivoval. Kdybyste dali teďka na klávesnici Alt, byste drželi Alt 0150, dali by se vám taková velká pomlčka, aktivoval a dáme tam asi pomocu svým diskotek, senda, tečka potvítko, tečka, mrázko. A máme tady tohle. Teďka tady máme create ticket, takže dáme vytvořit my, ale nebudeme klikat tady dál. My dáme add the button. Dáme semka obecná podpora, pomoc, nazvěte si to jak chcete, a abych to dal jenom obecná podpora. Dáme add the button a dáme třeba nahlášení člena AT, jako admin týmu. Máme tady další button, dáme nahlásit chybu, problém. Teďka tady dáme třeba žádost o YouTube rank. Tak byste pokračovali. Teďka už to bohužel nepůjde dál. Takže byste museli vytvořit prostě dát add the button row. Tady byste pokračovali žádost o admina, ale to tam nebudu dávat, to je zbyt, to je úplná blbost. Na to jsou takzvaný nábory. Takže bychom tam dali třeba nahlášení člena serveru a další věci. A na závěr byste dali create panel. Tady by se to ukládalo. Panel create success file, což pana se odeslal a máte tady to. Máte tady vytvořit ticket. To vy ale nechcete. Takže my dáme. My klikneme na to vytvořit ticket. Klikneme pravým, tady máte název toho tiketu, nebo toho tlačítka. A tady je remove button.
máme remove button a update panel. A ono se to automaticky vymaže. Takže už to máme hotový. OK. My se přesuneme zpátky na server, který jsme hodnotili. Takže jo, kluci, koukám, že to dělal mouse.cz, což je tady ten. Dobrý. OK. Tuto kategorii máme úspěšně hotovou. My se přesuneme na reklamu. Takže v reklamě máme v kategorii reklama. Máme tady 4 nějaký kanály a my jdeme hodnotit. YouTube oznámení, to je jak kdo vydal, nebo prostě jak si vydalo video od vás, semka si můžete posílat video. Discord reklamy, tam jsem vlastně poslal svůj Discord server. Jo, to je taky super, tady máme super editoři. Prostě to je pro ty lidi, co mají super editora roli. To je pro mě to je zbytečný, protože já nejsem editor, nemám editorské vzdělání. My se přesuneme z reklamy rovnou do kategorie chat, kde to bude velký špat. Máme tady milion věcí, které bych dal do jiných kategorií a další. Máme tady prostě chat, to bych přejmenoval na obecný chat nebo general chat. Je to jedno, to samé, akorát obecný a je obecný chat je český a general chat je anglicky. Potom tady máme hardware. To nejvíc, co je hardware, tak to je prostě věci jako je myš, klávesnice, sluchátka, podložka, monitor k počítači, anebo samotný počítač a nebo dalších x věcí. Potom tady je pomoc. Teďka vůbec nevím, co to ani znamená. Kdybyste tady měli tady ten popis kanálu, tak bych nevěděl, co to je. Toto je kanál pro rady pro nováčky. OK, to je celkem good. Já jsem řekl good nebo good? Asi good. Dobrý, tu pomoc bych jako přesunul bych ji možná do edit kategorie, protože je to pomoc jako pro nováčky, který, jelikož je to server o editu, tak bych to dal do edit kategorie. Potom tady máte fotky ze života. OK, to je v pohodě, to bych tam nechal. Skypat to do tohle. Potom tady je boom. OK. To jsou prostě příkazy, ale nevím úplně, co to dělá. OK, možná bych tento kanál, nevím jestli je pro vás zbytečný nebo ne, pro mě by byl zbytečný, takže bych ho vymazal. Potom tady máme počítání, OK, to editorský svět, jak to je, OK. Potom tady je nekonečný příběh. Zde bych dal akorát tady, co máte ty pravidla, tak do kanálu nekonečný příběh, psát, tak co mám říct. Prostě každý člověk smí napsat, ne, to je blbá. Prostě, že nesmíte psát více než jednu zprávu za sebou, takhle. Potom tady máte silný fotbal. OK, potom se k tomu vrátíme, až jdeme do konce kategorie. Potom tady máte spam chat. Co k tomu mám říct? Jako za mě to je úplně zbytečný, protože někdo sem přijde a prostě někdo tady začne spamovat. Třeba nevím, prostě máte zavtí. Jo, zavtí. Já to zkusím. Dobrý, vy to máte vypnutý, takže klobouk dolů. A někdo si přijde a začne spamovat majitel. To máte vypnutý. Tak nevím, třeba. Někdo tady začne pingovat z vás. Jak to dělá takhle. Hop. Já se mu potom umluvím po videu, jo. Takhle. A prostě, já bych to odebral. Prostě mu to omluvím. Potom tady máme asety. Tyto asety. OK, dal bych je určitě do edit kategorie. Jo, prostě asety. Máme tady nějaký charaktery, blesky, ruce, šipky a ikony, motion grafika, pozitiv versus negativ, cinematic přechody, back editing back a nějaký blížky, úplně nevím co je. OK, to jsou ty pro ty editory, ale určitě bych dal do edit kategorie. Mám tady AI chat.
Ok, máte tady nějaký asi AI bota, nebo nevím. Xavier is multimodal AI chatbot, one of the most powerful and fast chatbot in this time. Okay, why not? Může být. My se přesuneme semka na to, nejdeme dál do kategorii a dáme si tu takovou, ne kritiku, ale takovou úpravu. Takže udělal bych jednotlivou kategorie, třeba jako herní koutek třeba, a tam bych dal slovní fotbal, nekonečný příběh a počítání. Proč? Protože aspoň to bude přehlednější. Sice tady bude víc kategorií, ale bude to přehlednější, protože tady bude chat a třeba do počítání nemůžeš prostě psát ahoj, čau, jak se máš. Do nekonečného příběhu sice můžeš psát, ale prostě každý by tam napsal ahoj, jak se máš, já jsem dobře a prostě tohle se. Prostě chat je načetování, nikoliv, nebo takhle. V konci chat má být prostě třeba obecný chat, fotky ze života, třeba AI chat tady máte, spam chat budíš, boom, ok, why not, ale prostě pohrál bych si trochu s tím vnitřkem toho serveru. Potom tady máme edit kategorie, máme tady timeliny. Ok, k těm timelinům bych přidal tam ty kategorie, nebo ne kategorie. Ok, někdo to edituje pro pokece, což je velice super. Akorát tady mi něco vychází, že tady má takovýhle střih. A najednou tady má takovýhle střih. Ok, já to nebudu řešit, prostě, ok. Tady nemáme co dodat. Grafika, tady jsou ukázky práce. Ok, pěkný. Spolupráce a dohody. Tady taky nemám co dodat. Prostě proč ne. Potom tady máte nějaký voice, obecný voice a spolupráce a dohody voice. No, k těm voice bych dodal třeba když tady máte, ne, tak kde to bylo, jo, tady je pomoc, tak bych dal prostě helpful voice, nebo prostě jako prostě nějaký voice hovor na pomoc a teda. Máme tady poslední editorská soutěž, pravidla, kanál pravidla. Použij pouze přiložený hrou, deadline je pevný, export aspoň 1080 pixelů, vlastní hudba a efekty povolené, žádný starý edit, použij jenom no copyright materiál, porušení diskvalifikace. Ok. Tu editorskou soutěž bych dal úplně pryč a dal bych to tady oznámení tématy giveaways, tak prostě započít nějakou editorskou soutěž přímo tady. Tyto pravidla bych skopíroval a hodil bych je do těchto pravidel a tohle to komplet vymazat. Takže tak, my se teďka přesuneme na část, kde budeme říkat co vymazat a teda. A úplně na závěru videa bych řekl něco k rolím. Ale máš si říct, co vymazat, nebo popřípadě co přidat. Nechal bych celou kategorii tadyto, celou kategorii tohodle, celou kategorii tohodle a tady bych vymazal ten bump, protože mně to přijde zbytečný. Že co tady máte. A napíšu prostě boom, prostě jako, no, nevím, no, já bych to třeba vymazal. Ok, máme tady tu kategorii,
to už jsme si řekli. Grafika, to už jsme si taky řekli, voice, to už jsme si taky řekli a editorská soutěž, to už jsme si taky řekli. Nevidím do vaší kategorie jako adminu, takže nemůžu dál pokračovat. Nyní se přesuneme na samotné role. Takže tady máte roli majitel. Majitel je vždycky pouze jeden. Nikoliv 2, 3, 4, 5, 8 nevyklých témat. Takže já vítám majitele toho, kdo má být majitel, ten, kdo vytvořil tento server. Mám pocit, že Mouse dneska tento server vytvořil. Takže majitele bych dal jednoho, potom bych dal třeba spolumajitele, zástupce spolumajitele, nějakého generálního majitele a teda. Určitě bych se pohrál s těma rolema, už to je to video dost dlouhý, takže asi tak. Takže prostě bych se pohrál nějak s rolema, podíval bych se na ty pravidla, na ty kanály. Máme tady závěrčí hodnocení. A závěrečné hodnocení z 20 bodů je 16,5 z 20, takže velice pěkný server, musím říct. A to bude asi pro dnešní video všechno. Pokud byste chtěli druhý díl, tak dejte třeba 5 nebo 10, dejme tomu 10 lajků, takže 20 lajků bude další díl. Dejte like, dole odběr, zvoneček, koukněte do popisku, kde máte samozřejmě můj Discord server, máte tam i Discord server spolupráce a máte tam i další různý odkazy, máte tam Instagram, což bych byl moc rád za follow a napište nějaký hezký komentář, takže já se s vámi loučím a